To je jedno. Lidi si to červené značí. Za tisíci řekami, v říši Fantazie, žil byl jeden mladý lovec bizonů jménem Fantazie. Měl domácího mazlíčka jménem Falko. Byl to lítající rychlodrak. Měl rád výlety. Tohoto dne se Falko rozhodl, že chce dovolenou. Jo? Chce jít na dovolenou. Dlouho se rozhodovali, kam poletí a rozhodli se, že poletí, že poletí skrz San Donorico až do nekonečna a ještě dále. Tohoto dne se stala neuvěřitelná událost. Do cesty se jim přepletla obrovská gorila, která ohrožovala celou říši Fantazie. Byla služebnice Nicoty. Atrej je zabít za to, co udělal v minulosti. Atrej se dal do boje. Vytáhl luk a šípy a začal střílet do gorily. Ale poté se stalo něco hrozného. Po stech ranách gorila povrla a sekla sebou na zem. V tu ráno přijala královna Fantazie. Odlétli dál, pak ještě dál a pak už je nikdo neviděl. Celá Fantazie jásala, že jsou konečně v bezpečí. A to je všechno, děkuji vám za pozornost. Krásné, děkujeme moc.